Ahoj Smečku, s dnešním psím duelem zamíříme do Austrálie, abychom mezi sebou porovnali dvě akční a pracovitá plemena, australského honáckého psa a australskou kelpii. Přivítejme v našem tlapkaringu dvě pastevecká plemena od protinožců, australského honáckého psa a australskou kelpii. Obě plemena jsou středně velká, jsou neunavní pracanti a nejde je chovat jako gaučáky. Pokud jim neumožníte dostatek pohybu a práce, očekávejte nervózního psa se sklony k destruktivnímu či agresivnímu chování. Díky jejich vysoké inteligenci se hodí pro širokou škálu psích sportů a aktivit. Obě plemena jsou hbitá, mají rychlé reakce a snadno se učí novým cvikům. Oproti výcviku je výchova náročnější. Jejich put past je silný a nějakou dobu trvá, než se společně naučíte put pasení ovládat, aby nehodil vše, co se hýbe. Bývají také dobří hlídači, svoji rodinu a hlavně pánička bezmezně milují, ale k cizím lidem jsou rezervovanější. Jejich srst je nenáročná na údržbu a díky husté podsadě nemá problémy s výkyvy teplot. Z hlediska vzhledu je honák o trochu větší, s mohutnější stavbou těla. Kelpie díky atletičtější postavě je o trochu více mrštnější. Australský pes má uznané pouze dvě barvy, kdežto kelpie má více typů zbarvení. Honák je ve svém projevu o něco více drsnější a razantnější. Kelpie je zase jemnější. Naopak s ohledem na nervy je honák klidnější a vyrovnanější než kelpie. Je na čase si představit dnešní hvězdy psího duelu. Za honáky bude soutěžit pes Balu a za kelpie pes Nash. Oba se vrcholově nevěnují žádnému psímu sportu, tudíž tím výsledky v psím duelu nebudou ovlivněny. Teď ta zábavnější část našeho duelu. Druhá část se skládá ze třech úkolů pro pejska a pánička. Cílem není splnit úkoly na jedničku s hvězdičkou, ale ukázání, jak spolupracuje dané plemeno s páničkem při plnění úkolu, který vidí poprvé. První úkol je přivolání přes takzvanou uličku hrůzy. Pes bude muset přeběhnout přes různé nástrahy v podobě hraček či různých pamlsků položených na papírech, aniž by si toho všimnul. Honák, doslova zhypnotizovaný oblíbenou hračkou, proběhnul uličkou a ničím se nenechal zlákat. Bystrá kelpie poctivě vyčkala na zavolání a pak smírným zaváháním doběhla za paničkou. Druhým úkolem je opičí dráha, kterou pejsci vidí poprvé. Skládá se ze skokové překážky, tunelu a slalomu. Překonání dráhy je na čas. Soustředěný honák překonává bez jakéhokoliv zaváhání jednu překážku za druhou. S radostí se nechává na pamlsky navádět na neznámé překážky. Po lehkém zaváhání prokličkují společně slalomem a ladně přeskočí poslední skok a jsou s paničkou v cíli v čase 15,3 sekund. Panička volí rychlejší taktiku navádění. Kelpie v mžiku prolídne přeskok a tunelem. S rušivou kelpie panička uklidní sedem, ale nadšení a nervozita dělá své a kelpie se chce co nejrychleji zavděčit paničce. Panička se rozhodne v rámci úspory času pokračovat dál a velkým skokem jsou v cíli v čase 20,3 sekund. Poslední úkol z druhé části je o žravosti. Co všechno je schopen pejsek sníst? Honáci milují jak hračky, tak i pamlsky. Takže máte při tréninku většinu na výběr z více možností, na jaký motiv budete zrovna cvičit. Náš honák vsadil na jistotu a sežral oblíbené piškoty a granule a zbytečně se nezaplácával před dalšími úkoly. Kelpie jsou na tom úplně stejně jako honáci. Milují hračky i pamlsky a rádi cvičí na cokoliv, hlavně že jsou zabaveni prací. Naše kelpie si též vybrala pouze piškoty a granule, protože není přece popelnice. No nic, pojďme si shrnout druhou část. V prvním a třetím úkole to bylo nerozhodně a za to ve druhém zvítězil honák. Třetí část je náš tlapka test, takový sranda závod pro poměření dovednosti pejsků. První máme přivolání na čas. Honák to očkrábnul za letící hračkou tryskem a proběhnul cílovou čáru v čase 1,54 sekund. Kelpie pečlivě vyčkává a pak vletí ladným cvelem za paničkou do cíle za 1,68 sekund. U druhého úkolu půjde zase o vteřiny. Cílem bude zbaštit všechny piškoty v nejkratším čase. Honák miluje plnění úkolu. Z pamlskové dráhy doslova vysává jeden piškot za druhým. Kontroluje pro jistotu i okolí, aby vše bylo snězeno a k poslednímu piškotu se dostává za 7,13 sekund.
Kelpě se decentně vrhnula do plnění úkolu. Piškoty vyzbírává s jemností, ale bez zbytečného zdržování. Postupně se projídá k poslednímu a má hotovo za 9,48 sekund. Poslední úkol je tak trochu prověrkou věrnosti k páničkovi. Do našich tlapkavaků jsme schovali dvě cizí osoby a pánička. Nyní uvidíme, zda vůbec bude mít pejsek zájem najít svého pánička a v jakém čase. Panička se schovala do prostředního tlapkavaku a zavolala. Nedočkavý honák se vysmekl dříve, než se stihnul pomocník schovat, ale nějak ho to nerozptýlilo. Po pár čuchnutí si ověřil, že to není panička. Šel si pak zkontrolovat místo po předchozích úkolech, zda tam nezbyly ještě pamlsky, a pak se vydává hledat paničku. I hned paničku nachází a poslušně si k ní předsedá. Ta ho pochválí a začne se odkrývat. Tanečkem oslaví svůj krásný čas 14 sekund. Druhá panička se schovává na stejné místo jako ta předchozí. Kelpie vyběhne hledat svou paničku a po pár zakroužení a očichání správného tlapkavaku se doslova roztancuje radostí a panička se odkryje. Úkol mají splněný za 10 sekund. A na závěr rekapitulace našeho tlapka testu. V prvním a druhém úkole vyhrál honák a ve třetím úkole zase Kelpie. Kterému z těchto dvou Australanů dáváte přednost vy? A z jakých důvodů ve vašem srdci vyhrál honák či Kelpie? Pochlupte se nám do komentáře a připojte i fotky. Tlapku na to! Thank you.